roce 2017 otevřeli na základní škole Masarykova ve Valašském Meziříčí první třídu, ve které probíhá výuka s Montessori prvky. Úspěšný projekt vstoupil již na druhý stupeň. Zájem rodičů o tento způsob výuky roste. Zápis proběhne 21. dubna. My se na něho moc těšíme, poněvadž zatím ty ukazatele, které máme k dispozici, což jsou nezávazné dotazníky pro rodiče, zájemce o první třídu, tak vypadají velice dobře. Vypadá to, že bychom letos mohli otevřít dvě první třídy, což by bylo výborné. Nicméně rodiče se stále mohou zajímat a stále se mohou třeba formou těchto dotazníků, které jsou na našich webových stránkách, se nám ozvat, anebo se přímo 15.3. podívat k nám do školy na Montessori klubích, kde budou pedagogové k dispozici, naše třídy budou k dispozici. A my se budeme snažit odpovědět na všechny jejich otázky. S naší kamerou jsme se byli podívat na výuku v první a druhé třídě. Právě probíhá výuka angličtiny, kdy děti si hrajou na obchod a prolíná se tam finanční gramotnost, mluví anglicky mezi sebou, takže je tam rozvoj komunikačních schopností, rozvíjení slovní zásoby, kterou se naučili, a finanční gramotnost, takže používání matematiky, propojování více předmětů v jedné činnosti. Dnes mám obrovskou radost, že děti, které tehdy nastupovaly, jsou už v druhém stupni a že tady jedou další první, druhá, třetí, čtvrtá, pátá třída Montessori. Již druhým rokem se odvíjí také spolupráce s dětskou skupinou Lístek, která je určená dětem předškolního věku a sídlí přímo v areálu školy. Jedná se o dětskou skupinu pro 12 dětí a to zařízení se vyznačuje tím, že je zaměřeno na Montessori pedagogiku. Zřizovatelem a provozovatelem je místní akční skupina Rožnovsko se sídlem v Zašově a to zařízení je prozatím bezplatné. Podařilo se nám zajistit financování z Evropského sociálního fondu. Momentálně máme zařízení naplněné, nicméně přijímáme přihlášky třeba pro docházku od 1. září 2022. Informace o Montessori výuce i činnosti dětské skupiny najdete na webu www.zsmasarykova.cz. Tři nová jména přibyla v úterý 15. března 2022 na seznam nositelů ceny města Valašské Meziříčí. Slavnostní ceremoniál se uskutečnil ve velkém sále kulturního zařízení. Cenu převzala dlouholetá aktivní sokolka Zdeňka Glózová za celoživotní úspěšnou dobrovolnickou činnost v oblasti tělovýchovy dětí a mládeže a za rozvoj tělocvičné jednoty Sokol ve Valašském Meziříčí. Ke sportu má blízko i druhý oceněný, karatista Radoslav Januš, zakladatel Akademie karate ve Valašském Meziříčí. Cenu města obdržel za dlouholetou úspěšnou sportovní činnost trenéra mládeže karate a vynikající reprezentaci města Valašské Meziříčí na mezinárodních soutěžích. Třetím nositelem ceny města za rok 2021 je Jan Vymětal, dlouholetý předseda Meziříčského kruhu přátel hudby, a to za zásluhy o rozvoj kulturního života ve Valašském Meziříčí. Předávala se také cena starosty města. Tu obdržel armádní letecký pilot Ivo Kardoš za úspěšnou a příkladnou činnost v oblasti letectví s důrazem na pilotáž přehlídkových vojenských letounů a za reprezentaci města Valašské Meziříčí v zahraničí. Letos v létě, jestli všechno dobře klapne, 16. července, chystáme opět na letišti v Poličné letecký den s Martinem Šonkou a jestli to jenom trochu vyjde, tak Ivo by možná aspoň proletěl na obloze nad námi anebo někdo z jeho kamarádů. Moc se budeme těšit. Při rozhovoru s moderátorkou programu Soňou Šulákovou se na pódiu vystřídali všichni ocenění. Jejich vyprávění bylo proloženo hudbou i sportem. Zahrál žestový kvartet Základní umělecké školy Alfreda Radoka. Kata tým ve složení Linda Denková, Izabela Janušová a Eliška Skalníková z Akademie karate předvedl svou soutěžní sestavu. Co byste popřál všem? Hlavně pevné zdraví, optimismus,
a spoustu chuti do jejich práce. Je vidět, že to jsou lidé, kteří vynikají každý ve svém oboru a mě nezbývá nic jiného, než jim za naše město poděkovat. Ke gratulantům se připojil i hejtman z Zlínského kraje Radim Holiš. I ve Valašském Meziříčí se umí pořádně oceňovat, děkuju vedení města, že si váží svých lidí a ti lidé, kteří byli dneska oceněni, tak jsou samozřejmě, musím říct, i vzorem pro řadu lidí z našeho Zlínského kraje. Takže gratuluju, přeju jim hlavně hodně zdraví a moc jim děkuju za celý Zlínský kraj. Na závěr programu předalo vedení města finanční dar Českému rybářskému svazu Severní Moravy jako poděkování a morální ocenění za mimořádné úsilí při odstraňování následků havárie v řece Bečvě po hromadné otravě ryb. Oceněným rybářům zaspívala Lucie Redlová. Charita Valašské Meziříčí slaví letos 30. výročí obnovení činnosti. Je připravena řada akcí. První z nich proběhla v úterý 15. března v kavárně Tukan. Jako první akci letošních oslav jsme si připravili výstavu fotografických děl, které nám věnovali významní fotografové České republiky i ze zahraničí. Fotografie jsme dostali dárkem, takže vlastně zůstávají v naší charitě a původně jsme je chtěli hned vystavit v našich objektech, ale potom jsme se rozhodli je ukázat ještě širší veřejnosti. A tato výstava by měla být putovní. Velkou pomoc nám poskytla paní Jana Janíková, která se stala patronkou Charity Valašské Meziříčí v minulém roce. A vlastně všichni autoři těchto fotografií jsou její známí, nebo jsou to fotografové, se kterými ona ve své kariéře spolupracovala. Vernisáže výstavy se patronka Jana Janíková osobně zúčastnila a přizvala si k sobě své přátelé. Klavíristku Dadu Klementovou, herečku Jitku Osičku a malíře a básníka Radovana Šťastného, jehož autorské texty zazněly v průběhu večera a současně je dárcem jedné z fotografií. Vzniklo to úplně jednoduše, že mně přišlo, že lidé, kteří pracují v charitě, pořád něco rozdávají, někomu pomáhají, něco dávají a jim vlastně nedává nikdo nic, jenom mají z toho ten dobrý pocit. Je tam i pan Štrajt, paní Chocholová, pan režisér Fíla, taky je tam fotka od Honzy Hrušinského, což je můj spolužák. Na vernisáži bylo na dobrovolném vstupném vybráno na pomoc rodinám z Ukrajiny 3200 korun. Na výstavě, která potrvá do 17. dubna 2022, si můžete prohlédnout fotografie 16 autorů. Zároveň byl vydán výstavní katalog. Rozdělení finanční rezervy, vyhlášení druhého ročníku participativního rozpočtu Náš Valmez, podpora sportovních organizací, zahájení veřejné sbírky na pomoc Ukrajině. Tyto a další 16 bodů projednali meziříční zastupitelé 17. března na svém řádném zasedání. Zastupitelé schválili to, že 3 miliony korun půjdou na navýšení rozpočtu na opravy komunikací a další více než 6 miliony podpoříme investiční akce v našem městě. Další finanční prostředky uvolní město na podporu dvou sportovních organizací. V prvním případě se jedná o částku 99 tisíc korun pro TJ Sokol Valašské Meziříčí jako pomoc s pokrytím nákladů na zvýšení cen energií. Sokolové totiž obdrželi předpis záloh na plyn, kde došlo k nárůstu o 320%. Vyhověli jsme i žádosti lyžařského oddílu Hrachovec o individuální dotaci 319 tisíc korun na nákup nových turniketů pro lyžařský vlek ve Veselé. Tento areál totiž využívá velké množství obyvatel Valašského Meziříčí, zejména pak rodin s malými dětmi a proto je naší snahou jeho provoz zachovat a udržet. Od 1. dubna do 30. června mohou občané opět zasílat návrhy do projektu Náš Valmez. Budou sloužit všem našim obyvatelům. Na jejich realizaci počítáme opět s částkou 2 miliony korun. Zastupitelé rovněž odsouhlasili vyhlášení veřejné finanční sbírky. Na pomoc ukrajinským válečným uprchlíkům, kteří našli azyl právě v našem městě. My se snažíme pomoci všem příchozím, avšak možnosti našeho města nejsou neomezené. Zároveň reagujeme na požadavek části občanů i firem, kteří chtějí finančně pomoci cíleně právě Ukrajincům, kteří jsou ve Valašském Meziříčí.
A jedna pozitivní zpráva na závěr. Zastupitelé odsouhlasili opětovné zavedení MHD zdarma. Stane se tak od 12. června letošního roku, kdy ve městě začne jezdit nový dopravce s krásnými moderními autobusy na ekologický pohon, kterým je stlačený zemní plyn. Zvukový záznam z jednání zastupitelstva naleznete na webových stránkách města.